Máme osmý ročník turnaje o přeborníky obce jako soutěž jednotlivce ve stadionu Denise. Trošku jsme zklamáni, že ta účast dnešní je trošičku menší než v minulých letech. Máme tady jako 19 startujících. Vytvořili jsme 4 skupiny. Jedna je 4 účastníky a 3 mají po 5. Hraje se tam systém každý s každým a teď jsme se rozhodli, že z každé skupiny postoupí 4 nejlepší hráči, takže máme vytvořenou pavouka o 16 hráčích a uvidíme, jak to dopadne dál. Jsme rádi, že tady máme nejstaršího účastníka, pana učitela Nevolého, který má již skoro 76 roků. Já jsem tady učitelem před 50 lety a založil jsem tady ping-pongový kroužek a stále tady pokračuji v té tradici. V poslední době jsem byl i pozván, abych se zúčastnil těch turnajů. Loni jsem tady byl poprvé, po dlouhé době. Skončil jsem 4. a jako nejstarší účastník, mám 76 roku, tak si mě tady všichni váží a mají radost, když se se mnou můžu popovídat o tom, jak to všechno bylo. Předpokládáme v letošním roce, že zase to obhají, tak magister Mazgaj Radek, který ten pohár již vyhrál ten minulý. Doufám, že vyhrál i letos, protože, jak říkám, je tady velká konkurence a ten pohár je pro mě takovou velkou motivací. Účastníků dnešnímu turnaji se zúčastnilo celkem 19 hráčů plus další, kteří to tady organizují. My se tady účastňujeme už pravidelně těch každoročních klání ve stolním tenise. A v posledních 4 ročnících jsem to vyhrál, ale sice to vypadá jednoznačně, ale určitě to není jednoznačné, protože tady jsme dost vyrovnaní.